Krásný den, startuje Express Hradce Králové a já jsem ráda, že jste s námi. Den dětí na Stříbrném rybníku byl sice o pár měsíců později, ale byl. A dětské návštěvníky tentokrát nalákal na hledání pokladu. Během celého odpoledne si děti mohly vyzkoušet i různé sportovní disciplíny, jako například hokej nebo fotbal. Nachystáno bylo 23 stanovišť, na kterých děti museli plnit různé úkoly. Odměnou jim byla třeba jízda na koních. Máme připravené skákací hrady, je domluvený na větvi, že tam mají okruh. U pytláka nám čeká lesní svět, kde si děti můžou zkusit, co ten les dává a co nabízí. Takže tady je vlastně domluvená stezka vlastně od nadvětvy až k pytlákovi. Hlavně jsme to úplně poprvé, že jakoby nás zajímalo spíš to okolí, že my jsme z Moravy, úplně jakoby na druhé straně České republiky. A jinak jakože pro děti, no, mám tady dvě děti, takže z toho důvodu hlavně. Pandemie termín dětského dne už dvakrát posunula, takže letos se stal takovým rozloučením s letními prázdninami. Ta akce je tradiční, hezká, velmi navštěvovaná, bohužel dnešní počasí tomu moc nepřeje, ale jak se zdá, tak s tím, jak se začíná uklidňovat, začínají chodit lidi, tak snad se tady zase pár tisíc lidí objeví. I během celého září nás čeká na Stříbrňáku spoustu akcí. Jednou z nich je například sraz historických škodovek na páteřovém rámu. Tereza Karanská, Televize V1. Hradečtí zastupitelé schválili memorandum mezi městem a provozovateli sdílených elektrokoloběžek. Navíc je omezí vyhláškou. Podle ní budou muset firmy platit za parkování na chodnících. Memorandum udává zóny, kam je zakázán vjezd a upravuje také části města se sníženou rychlostí. Zároveň do Hradce dovolí každému provozovateli přivést až 400 těchto strojů. To je na mě skutečně už moc. Vemte si, že v současnosti máme dva provozovatele, kteří dohromady tady provozují 350 koloběžek, jeden 100, druhý 250. A kolik problémů s tím řešíme? Já bych neměl žádný problém s tím, kdybychom každému z nich třeba umožnili těch 250 kusů, ale čekali na to, jak se situace bude vyvíjet. Myslím, že jsem asi jeden z mála zastupitelů, který si to prostě zkusil. Je to sranda na tom jet, ale určitě prostě je potřeba nastavit nějaká pravidla, je potřeba, aby uživatelé koloběžek samozřejmě se taky řídili pravidly a neohrožovali ostatní občany. Zastupitelé také schválili vyhlášku platnou od začátku října. Ta stanoví poplatky za parkování. Za metr čtvereční by měly společnosti hradit 3 koruny denně kvůli odpuštění poplatku za zábor veřejného prostranství díky programu Antivirus, ale začnou platit až od začátku roku 2022. Město Hradec Králové bude prvním městem, které z provozovateli koloběžek bude mít sjednanou vyhlášku. My jsme ochotní to memorandum podpořit, nicméně uvědomujeme si, že to nevyřeší ty problémy budou stále generovány, budou stále ty koloběžky, řekla bych, trnem v oku některých lidí. Zastupitelé jsou v nutnosti dát provozu koloběžek řád jednotní. Vystrnadit je z města nechtějí, pravidla ale považují za nezbytná. Lenka Hindráková, Televize V1. Jeden z největších srazů starých amerických aut v České republice, takzvaná Hradecká V8, se po letech konala na jiném místě. Bublající motory a nablízkané kapoty tentokrát hostil Správčický rybník v Předměřicích nad Labem. Louku hned vedle rybníka zaplavily stovky amerických aut, které přijeli jejich majitelé představit ze všech koutů republiky. Na V8 ale tradičně zavítali i sousedé z Německa a Polska. Ten počet je kolem 400, úplně to přesné číslo nemám, což je jako skvělý. A návštěvníci z řad jako Hradečáků i jiných, tak tam se to pohybuje v současné chvíli kolem asi 2000 přibližně. A na místě bylo opravdu na co koukat. Od velkých amerických kamionů až po nové Mustangy. Každý si tak našel, po čem toužil. Tohle koťátko se jmenuje Buick Wildcat. Z roku 1968. Je to vlastně two-door hardtop. Byl to velký sem. My jsme právě chodili vždycky na V8 tady do Hradce s bráchou a vždycky jsme si říkali, že to prostě musíme mít někdy. Tak jsem jednal. Líbí se mi tady moc, je na co koukat, to je důležitý, auta jsou krásný. Všude jsou tady různý auta, jsou takový prostě nádherný. Součástí akce jsou tradiční soutěže o nejhezčí auto anebo takzvaný sound contest, ve kterém se o nejhezčí zvuk popralo hned několik motorů. Tereza Karanská, Televize V1.
A jsme na samém závěru Expresu Hradce Králové. Na další díl se dívejte opět za týden ve stejný čas. Těším se na viděnou.